Zdravím. Rozhodl jsem se ještě jednou vyzkoušet účinnost 30 mm munice. Tentokrát jsem zvolil G6, namontoval jsem 3x30 mm kanony MK108 a přenastavil jsem si ovládání řízení palby, že mi střílí jenom ty tři kanony. Kulomety jsem z toho vyřadil, takže ty střílet nebudou vůbec. Mám je na zvláštním tlačítku, kdybych si chtěl jako zatrasovat, mám tam univerzální. Ježíš Maria, vidíte to? Ta vejškovka jak je úplně mrtvá. To prostě vůbec nevybírá. To už je 10 vteřin, se to snažím vybrat a nic. Teď konečně se z toho dostal, ale zase mám animáky na zadku, že jo. Ten se za mnou prostě obtočil jako nic. A teď bude probojovat o holý život. Spitfire a za ním ještě cosi. Au. Tak to budu tát takhle nahoru. Už odpadl. Tak teď jít za ním. Ovšem letoun jaksi nereaguje. Plácá se tu, vejškovka úplně mrtvá, křídelka taky. Prostě snažím se to nějak vyladit, nejde to. Až teď jsem schopen střelby, to je zase nějakých 10-12 sekund. Jo, ale samozřejmě nemám se tím ulétl. Letové vlastnosti jsou opravdu velmi špatné, to jako. Ale ten Mustang. Ovšem já opět nejsem schopen, zase mám vysokou rychlost 700 a zase od těch nějakých 650, zase jsem se zatím tak všimnul, to letadlo se stává neovladatelným, prostě nereaguje absolutně na to, jaké mu dávám povely a kompresibilita prostě funguje zřejmě extrémně moc na tento letoun, který tím zase tolik netrpěl, naopak BFK byly pověstná tím. Ta konstrukce letounu je podle toho udělána, aby letěla na velmi vysokých rychlostech a byla ovladatelná ta mašina. A to tady prostě není. Takže sice nám sebrali obratnost na nižších rychlostech, to je poznat velmi. Tak, kobříčko, ty bys mohla jít rozcáknout, ne? Jo, dostal. Dostal delší dávku, ale jako... jak se integrita zůstala zachována? To bych čekal, že po takové dávce a několika třicítkách v kožichu ho to rozcákne úplně na sračky. A ono ne. Jenom mu to upalilo nějaké vrací prvky. Naštěstí to nevybral a rozflákl se tam, nebo vyskočil. Jsem si nestihl všimnout. Tak, Mustang. Jednička. Dostal! Viděl jsem jasnou jiskru, ale nic mu to neudělalo. A to nebyl zaregistrovaný zásah, evidentně. Ano, problém. Třicítky nejsou úplně jinak než dvacítky, takže jako trefit se do něj bude potíž. Zatím mám ještě rychlost dobrou na manévry, tak nesmím předletět. Používám klapky, pracuji s motorem. Teď ovšem já nevidím sakra zaměřovač, kde je? A za něj, dohaj. Trgu ten nebytej, tohle v životě neudělám s tímhle strojem. Pať. Jo, dostal dávku. A tentokrát to fungovalo. Dohaj. Tak tohle jsem si nevšiml, jak si. A jak bylo vidět, měl jsem rychlost kolem 300 a úhyb nebyl možný. Vládací plochy opět nefungovaly, takže bohužel jsem to moc neotestoval. A jsem v další bitvě, no náš tým to pojal nějak zvláštně. Než jsem se dostal na bojiště, tak všichni tady vychcípali. Byli prostě nízko, začali se tady s těma vytáčet a jako to není dobrý. Takže jsem si sklesl za nima. Je to tohle ta debilní arkádová mapa. A uvidíme. Nastavení stroje je stále stejné. Manuální ovládání motorů. Plně otevřený chladič. A vyradil jsem z provozu kulomety, takže střelím pouze třicítkama. Tentokrát si vybírám spíše stíhače. Minule jsem zkoušel na bombardérech, tam to nebylo nějak moc pěkné. Spíše to bylo nepěkné a moc to nefungovalo. V minulé bitvě to na jedno stíhače jako nefungovalo nic moc. Na druhého to škrtlo a nic, nezaregistroval zásah a pak jsem mu dal dávku, která ho zasáhla a rozbilo to, protože zatím je to půl na půl. To je moc rychlý a uhnul mi.
Já v této rychlosti nad 600 km nejsem schopen jakéhokoliv pořádného manévru, takže jsem za ním nemohl točit samozřejmě. On to hnedka otočil za mě, mizera. Ovšem ale tam tak, abych si to rychlo zachoval. On to také už vzdal. Ta i 185 se mi líbí, udělám looping a pokusím ho napadnout z hora. Tak, musím na bojové klapky, v této nízké rychlosti to letadlo moc nelétá. Naštěstí se mi to povedlo. Občas totiž v jistých rychlostech se to BF-ko tak jako zaklepe a začne jakoby padat do vrtáku pomalu. Hezky, hezky. On šel blbec na čelo s, teda s TAčkem, 152 Cčkem, proti 5 kanonům, prosím, pěkně. Prostě blbec. Ale jako tím lépe pro nás, alespoň je u jednoho Rusa méně. Teďko jak tři pro nás sleduje našeho Focke-Wulfa, tak já se mu pokusím pomoct. Ta lavočka 9 je tam velké riziko, to je velmi, velmi dobrý stroj. A byl i vysoko. Hele, ale tohle vypadá moc hezky. Pojď. Kritik. A je rozcáklej, super. Super, dokonce ho to i hezky zapálilo. Takže teďko to bylo hezké, to se mi líbilo. Kratulinká dávka, to byly, já nevím, z každé hlavně vypáleny dva granáty. Možná tři. One, ty kanony jsou docela rychlopálné, na to, že to jsou třicítky. Pěkné, pěkné, no. Takže mohl dostat tak 3-4 zásahy při každé té dávce. A to už pracuje vcelku dobře. Otázka je, co by to udělalo, kdyby měl tu třicítku pouze jednu. Tak, lavočka se tam schovává u letiště. Takže se na ní samozřejmě vyfláknu, nechci tam spáchat sebevraždu. A nechat se zetřelit od flaku, ale budu si ho takhle jako kontrolovat. A budu si nabírat výšku. Zdá se, že je poslední. Jo, tamhle je. Co on tam dělá? Stočil to zpátky doprava. On si bude chtít nabrat výšku u letiště. No, zatím mám nad ním výhodu. Ovšem, je to lavočka 9. Ano, je poslední. Vím, co v tom stroji vězí, létám s tím. Sice ho mám v základu, mám tam jeden modul, chladič a munici jsem vyzkoumal, už konečně, mám protileteckou. A to letadlo je prostě něco neuvěřitelného. To jako s tím není problém, dostihnout a se tím zmizel. A sestřelit Messerschmitt 262, ta levočka je prostě rychlejší, Messerschmitt mi neulítl. I když to tahal z výšky dolů, tak stejně jsem na tom zemi dolétl. Co se týče letových ostatních schopností, ta levočka prostě lítá úžasně. Na vysokých rychlostech nějaká kompresibilita, to je pro ně neznámý cizí slovo, to se mi v životě nestalo, že by mi ta levočka zatuhla. Tam prostě mohu manévrovat, dělat uhyb, nasadit enemákový nůžky, vyhnout se třeba Focke-Wulfu, co na mě dajvuje z výšky, vyhnout se mu, uhnout to, hnedka se utočit za něj a ze zadu ho se střelit. Zatímco se snaží o únik směrem nahoru. To je prostě něco neuvěřitelného, jak se to vychová. Takže musím velmi opatrně a on je stále u toho letiště. A nehodlá od něho odletět, tak to se mi nelíbí. Protože vím, že já jsem na takovém částečně dosti skrpeném stroji s poměrně špatnými letovými vlastnostmi, které by se mi nemusely vůbec vyplatit v krizových leteckých situacích při souboji, který jistě nastane. Tak, on to za mě, teda za mnou, nahoru netahal, naštěstí. Kdyby zvedl nos, tak mě v pohodě dostoupá a pošle mi dávku, že jo, na čelo. Nevím, co dělá. Myslím, že tam bude nějaký náš, že s ním jde na čelo, ale nejde. Musím z dálky. Sakra, vedle, škoda. Tohle úplně mimo. Jako trefit tím stíhačku na větší vzdálenost, 600 metrů, to prostě... No, hele, a lavočka udělá barrel roll a já jsem prostě v prdeli, jo. Hele, jak mi dává. Já zkusím trochu zakouzlit ještě s motorem. Za chvilku budu vytáhnout... Jo, musím dát negativní, abych mi pilot neusnul. Budu vytáhnout klapky. A pokusím se ho zase za... dotočit. Uvidíme, uděláme testík, jak je na tom BFG 6 versus Lavočkin 9. Jako občas se dostávám do situací třeba teď. Ta střelba, no, tak
tímhle něco trefit. Mít 20, jednu nebo tři pod křídly, místo těch 30, tak už je dole. Prostě to bylo takových šancí, už jsem podestřelil aspoň 5krát. Ale bohužel všechno to šlo díky špatně navrženým kanonům, tak nám je tady Gajin dal prostě vedle. Protože balistická křivka 20mm a 30mm kanonů do vzdálenosti asi 500-600 metrů byla prakticky stejná. To letalo stejně, viděl jsem grafy a nebyl v tom velký rozdíl. Teprve na větší vzdálenost už se to hodně rozcházelo. No, tak jako tady vidět, že ta ložka má mnohem lepší motor, mnohem lepší, je to mnohem lepší stroj. Ale nebudu to vzdávat. Proč jsem udržel za šestkou a doufám, že ten druhý stíhač něco předvede. Samozřejmě otočím na klapkách. On ty klapky asi nevytáhl. To je pro mě velké štěstí, že to nevytáhl. A teď jsem hodil i přistávačky, že bych ho dostihl. Ale ne. Tak, do háje. Kamera blbá. Tak, zase zasunout. Ty klapky jsou strašně křehký. Strašně křehký. To je další z věcí. Jak bylo tomu BF-ku ublíženo, tak už mě to přestalo bavit, takže jdu do jiné vertikály a pokusím si ho nadletět. Co dělá? On mizí? Aha. Jo, ale koukám na radaru, se blíží další kolega, takže, a to není někde u mě, takže teď už ho rozsekáme. Pronutil jsem tu lavučku vytratit docela energii, i když no, on tu rychlost stále ještě má. Hele, teď. Pojď, sakra, vedle, zase vedle. No, to snad ne. A teď? Cože, jenom zásah? Poškozenou klapku? No tak jako jestli nespadne. Nespadne, ty vole. Jak je tohle možný? Z třicítky. Jak je možný dostat zásah třicítky a letět dál? To prostě není možný. Ale ty dostal hit a nic. A ty Ačko ho sundalo. No ten má 20mm kanony, tak ty prostě sekaj. Už v nich evidentně měl munici, už to má vyzkoumáno víc. Protože to je to základní, tam jsou ty trasovací a ty jsou poměrně dost na prd. Ale jakmile vyzkoumá lepší munici, minigun shots, tak to už seká velmi hezky ty dvacítky a kdybych je tam měl já, tak by to skončilo už před 5 minutama, kdybych tu lavočku se smahl při prvním, druhém útoku. Tak, jsme ve třetí bitvě, vidím tady Korsára, takže jak tam vytrácí energii, bohužel jsem daleko, kdybych byl 1000 metrů blíž, tak bych ho teď už mohl rozstřelit. Ovšem, teď nevím kam padá, a ne, ta neovladatelnost PFK se opět ukázala jako tam prostě tragickou. Ale máte cenu kupovat A5 U2 fakabu. A nebyl jsem schopen ho zasáhnout, zase vedle. Sakra, klapky mi to zase něčím, jak musím zatáhnout. Vedle. No, ne. Tak teď, hele, tyko jsem mi srovnal. Ale no, tak to už není možný, tohle dva je. Sakra, kam to lítá? Ještě ne. No. Uf, ty vole. Ale jako tímhle něco trefit. To je strašný. Jsou ty kurdobecové nebo co má to? Ne, teda motor kanone 108. Jo. Ale ty nesou strašně, prostě jsem vyflásal takový munice, asi 4 dávky a vůbec jsem toho kruzera nebyl schopen trefit na 300 metrů. Naštěstí, bo nestihl jsem do toho našeho, který ho měl. Takže šestka má v základu 30 v čumáku. Jenom 20? Ne, nemá, nemá 20. Mhm. Vidím tu dalšího Spitfirea, je velmi pomalý. Až no, už má velký strach. Čoudí, ale... No, čoudí. To mám bohužel jenom 30. To
jsem zvědav jako trefím. Ale docela se těším na toho kometa, doufám, že to bude zajímavá věc. Vedle, škoda. Vylítat. A ještě je to daleko v tom stromě. Ale ne. Teď už konečně zkoumám jak panta, tak se ani těším, že to bude ta 88. Dobrý, ten druhý Speedfire se tady rozflák, to se blídl na radaru. Jen to nějak nezvládl. Tak ještě jsem za 7000 odspůl. No ale jako tohle trefit, to je prostě marný. Ta 30 prostě není určená na stíhače, na stíhací letoun, se to absolutně nehodí. Jo, on také začne kravit a jako kam mám střílet, mám už jenom 20 rán, jo, zase vedle. Teď, ne, není šance, prostě na nízké rychlosti se z toho stane strašný, ježišmarja, jsem málem srazil, strašný dřevo, jo, a jsem v řiti, jo, ale teď mě, no jasně, teď mě rozcák, tak a máme tu čtvrtou bitvu, tentokrát na Norsku, takže jsem si hezky nastoupal jako obyčejně. Už tady vidím nějaké nepřátelé na dole, tak jsem zapnul nahrávání. Zatím dobrý, máme jednu ztrátu, oni mají 3 ztráty. Zatím by to šlo. Výzbroj je stále stejná, 3x30. Bez kulometů. Spitfire. Tak to je u nás. 3 za mnou, z toho 2 poměrně daleko, tak to budu muset udělat na průlet. Ostatně jako taky co jiného dělat, že jo, proti Spitfireům, než na průlet a tahat to na rychlosti. Kdyby to bylo jenom 2, to by nebylo špatný, to by šlo zvládnout v pohodě. Je to Spitfire 9, takže super, lepší než 14. Zkusím na dálku, ne, to šlo asi na to hodně. Na dálku se s tím nedá moc střílet, to by byla vysloveně náhoda, kdyby ho trefil. Tohle je 17, Zephyr. Tak to zkusíme takhle, co? Hlavním kanonem a vším. Zase vedle. No tak nic. Co dělá? Pokračuje taky v letu, dobře, super. Tam bych se ještě čelo s tím BFkem a umřít, to by bylo vůbec nejlepší. Ježišmarja, náš havaroval, Fritz. Má správný jméno, tyjo, Fritz. Tak. Teď je to všem nějaké nevratelné úplně to letadlo. Jo. Co to je tohleto? Se tady kroutím prostě 10-15 vteřin úplně. Ani vytáhlé klapky prostě nefungují na této nízké rychlosti. Je to prostě špatné. Já to se ani nestihnu srovnat, abych mohl střílet. No, vedle. Ach jo. Smůla veliká. Tam se jenom takové čtvrtvteřinové dávce, hele, a on to točí netka za mě. Před to BF-ko je marný, bylo mu hodně ublíženo na obratnosti a na letové vlastnosti. Tak. Sklopím nos dolů, naberu rychlost, mám tady Zephyra i, takže ho ještě zkusím. Ne. Vlastně už jsem zase na moc vysoké rychlosti, kolem 600 a to BF-ko zase přestává manévrovat. To teda jako nevím, Gaijine, při kterých rychlostech se ta manévrovatelnost měla těm BF-kům jako zlepšit. Já jsem tu rychlost jaksi nenašel. Na nízkých to letí napřed a na vysokých to letí úplně na hovno. Spitfire na 6 ulétávám. Ale další je nemák. Kde je? Už mě pustil. Dobré. To ten bude na čelo, asi jo, tak já se nadletím. Co dělá? Vlastně, že šel na mě hajzel jeden. A vzhůru na něj. Ježiš, to jsem asi prováhal, měl jsem točit dřív. A už se blíží Spitfire. Takže nebudu mít klid, co, kdyby jeden, dva. Ale jeden jde na mě, evidentně. Ty bláho, to než se otočí, tak to. Ještě, že neumí střílet, ta devítka C-čko, jinak by mě rozcák. Jsem se u mě samozřejmě odpoutat, on po mě teď půjde, má rychlost, kde je, tamhle.
A další Spitfire, 14. Ježišmarja, no potěž. Ty nesmím lítat, tak nás tady rozšvihá všecky. Tak, zkusím ho doměřit. Pojď. Úplně vedle, ano, jistě. Na jazycha. To by stál tohle. No, ten se zase snaží dostat. Samozřejmě si ho celou dobu hlídám, abych mu nebyl se dodávky. Proto jsem i tu 14 nepronásledoval, že... 14 na 6 nemá rychlost. Ale druhý zpět mě pustil. To je vůl. Ale tak jako pro mě dobře, že jo. Pro mě dobře. Lítá to ještě kolega u mě. Je zase na čelu. Já ty čela nechci moc. No, konečně jsem se trefil, dostal delší dávku a rozcáklo ho to. Takže tady musím říct, že zlepšení tu je. Na ty stíhačky to zdá se v celku funguje, ta 30. Ovšem, má to jedno velké ale. A to je, musím ho tím trefit. Což je v mnoha případech veliký problém. Jak bylo, že ta střelba, prostě... Je to špatný. Zasadnout tím mrzkající se stíhačku je velmi obtížný úkol, zvláště na BF-ku, na špatných rychlostech. Špatné rychlosti jsou skoro všecky. Nevím, jestli tam nějaké opravdu úzké pásmo, třeba od 450 do 500 km hodině, kdy to BF-ku je obratné, ale jako nějak jsem si nevšiml, že bych v tomto pásmu letal nějak často. Ježišmarja, to zase na mě zvednu. Aha, škoda, to byla dobrá vstřelecká příležitost. Kdyby ho nedostal kolega tadyhle z náhodné letky, ten zelený, tak bych ho mohl trefit. Nebo lépe řečeno na něj vystřelit a možná trefit. Samozřejmě je to o zvyku naučit se, jak ty zbraně zanáší a že je potřeba přicazovat ohodně víc než s dvacítkama. Ale vtedy dal jsem pár dávek a koukám, že munice už je skoro venku. V podvěsech mám 4, no v hlavním kanonu 30. To už jsem pod polovinou munice v hlavním kanonu. A to jsem volil velmi, velmi krátké dávky. Ačko je naše ještě, stále naštěstí, takže si sem mohu dovolit sletět. Ten Z-Fire. Už je mrtvý, to je škoda. Už jsem byl v celku ve slušné pozici, ztratil jsem bohužel výšku. Mám rozbitý kořen křídla, ale zdá se, že mi to nikterak nevadí. Takže nyní... Remáka nevidím, tamhle bude asi něco. Bombardér, jasně. Takže ten to vzal přes ty naše koláčky. No a tamhle nám sem jedou obsazovací čluny, takže těm nesmíme dovolit to tady obsadit, takže jdeme na ně. Čluny jdou zničit i 20, nebo to budou zničit docela dobře. Tak si teď otestuju, jak to jde s 30mm kanonem a Minengeschoss granáty v něm. Mám tam univerzální munici, abych ty trasovačky pořádně viděl. Že pak je tam ještě noční a to jako moc vidět není, kam to lítá, abych dokázal korigovat střelbu, dělat opravu, to je špatné, takže jsem střelal univerzály. No a nad neviditelným jsem ani neuvažoval, že bych použil, to prostě ne, dokud se to... Vedle... Tak, ano. Ale vyplasil jsem hodně munice, ovšem je zničen. Aha, celá vlna je vygumována, bezva. Je vidět, že tu nelítají žádný blbci za ty Němce. A vědí, co je potřeba udělat pro vítězství. A nebo pro přežití. A dokonce i pěkně pokrývali. Všiml jsem si během toho souboje, jak po něj šly ty Spitfirey, že za chviličku tam byl náš. A útočil na toho Spita, takže mě nemohl ani pronásledovat a musel mě pustit a zatočit se, vytratit energii. A v tom už na něj útočil další náš kolega. Prostě opravdu velmi pěkná spolupráce. Setkal se s tím poměrně často, že hráči za Němce jsou dobří, protože jim nic jiného nezbývá. Ty stroje vždycky byly takové divné, špatně manévrovatelné a špatně manévrující. Zvláště u některých to bylo hodně poznat. A výkony nejsou nic moc, vzhledem k tomu, jaké stroje to v systému battle ratingu potkává. To jsou těžce poválečné stroje s mnohem většími výkony. Některé samozřejmě jsou horší, že? Ale to nejsou ty poválečné stroje. A hele, Stirling je to.
Tamhle dokonce to vidíme. Jo, oni na něj hodili rozkaz, dobře. A prostě ty Němci to tak udělat museli. Museli tam prostě nahoře, na bomzunko a vzájemně si pomáhat. Je zajímavé, že Němci to pochopili, tu taktiku. A například hráči za Američany vůbec. To prostě, když vidím hráče na P51 Mustangu verze D, který je naprosto výborný ve vyšších výškách, na udržování rychlosti, zachování energie, má velmi dobrou palebnou sílu, těch 6,5 palcových kilometrů trhá strašně. A oni prostě letí nízko, po spawnu prostě maximálně 500 metrů nad zemí, a jako střílí pozemáky, nebo letí nízko, vstříc nepříteli okamžitě a začne se s ním točit, že jo, nejlépe si vyberou nějaké Zero nebo K-43 Hayabusu a začnou se s ním kroutit v horizontále, no tak prostě kde to jsme. Opravdu někteří hráči vůbec nepřemýšlí. A hrozně mi to štve, když mi tohle to dělají hráči v týmu. Jsou u země jako tak po jednotlivcích, nedrží se ani ve skupinkách a nechají se jeden po druhém prostě rozmastit úplně strašným způsobem. Tak to mi vážně štve a proto letám velmi nerad za Američany, protože to je všudy přítomný a stále trvající problém, že si dám jednu, maximálně dvě hry za Amíky a nechuceně odcházím, protože to se nedá. Když já jsem jediný nahoře a všichni ostatní jsou dole, nebo už dole a mrtví, tak jako co s tím mám dělat? Sice se mi ještě většinou podaří někoho z těch animáků vzít sebou, no, zabít ho z té výškové převahy, ale pokud jsou pozorní, tak se to většinou moc nedaří, oni se uhýbají. Kde je tamhle, vidím tečku ještě, dobře, míří trošku doleva. Tomu Focke-Wulfovi. No, tak prostě to se nedá, no. To se pak změní prostě většinou v boj o holý život a většinou to znechuceně otočím prostě k letišti a když po cestě nikoho nepotkám, tak prostě v klidku přistanu, odpojím se a nazdar. Jako nehodlám těm Američanům ty bitvy pak vyhrávat, i když mnohdy mi se to třeba dalo, kdybych chtěl. A mnohokrát se mi to podařilo, že sám jsem prostě vytřískal 5-6 animáků a vyhrál jsem tu bitvu nakonec, jo, ale proč bych to měl dělat? Když ty hráči za spojence jsou prostě úplně mamlasové a neschopný cokoliv předvést, ale i head-on, že jo, ten vrchol umění, pak se zatočí do kolečka a umřou. Tak nevím, proč bych to měl vyhrávat. Takže pak prostě přeskočím na jiný národ, to ani na Brity už nemám chuť v tento okamžik, protože ty v mnoha případech letají stejně. No a skočím na Němce většinou, za Rusy letá málo, těmi stroji mi to moc nejde, lítám s nimi velmi zřídka a neumím to, ty zbraně nejsou úplně jinak. No a nebo zkusím Japonce třeba, když se mi chce kroutit, a nebo se na pouzičku. A sakra, to je smůla. Už jsem byl blízko, mohl jsem to vyzkoušet i na bombardéra, jak by ty 330 fungovaly. No, bohužel, nevyzkouším. Ale tak co říct závěrem. 330 se, no, osvědčily. Už nejsou tak strašlivý jako předtím. A pokud server zaznamená jakoby zásah, tak to i zafunguje. Ale ne ve všech případech, jak bylo vidět. Tak několikrát se stalo, jak v minulém videu, tak i v tomto, že nemál dostal zásah a přežil to, nebo dostal zásah, něco začoudilo a nic moc, ani kritičák to nebyl. A nebo dostane kritičák a letí dál, což by se v reálu nestalo. To stačil by jeden zásah a letadlo bylo tak poškozeno, že to v krátkého okamžiku spadlo, nebo se rozlomilo, protože integrita křídla třeba to nevydržela. Ale víceméně pokrok vidět je a je to už lepší, než co to bývávalo. Ale stejně zůstanou u 20, ty jsou mnohem lepší.